Ti meditují vlastně na tom hlavním energetickém bloku, ale vlastně ta silná energie je tady vlastně podél celé tady té stěny. Čím je to způsobeno? Jednak je tady jako zajímavý silný podloží pod náma. A zároveň tady vlastně ta Vltava odevzdává tu svoji energii, protože ona tady vlastně, ona teče vlastně rovně z těch jižních Čech a tady ta Vltava nějakým způsobem vlastně naráží na tu Vyšehradskou skálu, obtáčí, ale ta energie té Vltavy se tady jako zachycuje. Takže právě tady v těchto místech pravděpodobně bylo to věštevné místo, kde ty kněžiny Libuše, kněžky Libuše soudily. Oni byli jasnovidné, takže jejich hlavním cílem bylo, úkolem bylo soudit, protože když přišli z nepřátelné strany, tak oni nepotřebovali žádné listinné důkazy, oni věděli, kdo je, má tu pravdu a kdo třeba, kdo ne. Proč jsem použil výraz, že to byly ty kněžky Libuše? My známe z těch starých pověstí, že to byla jedna žena, Přemyslova manželka, ale ono v reálu se ukazuje, že Libuše nebyla jedna žena, ale že to byl titul, který si ty Libuše, nebo ty kněžky, které se staraly o ten posvátný okrsek, tak si ho nějakým způsobem předávaly. Jo? Takže vždycky, když už ta Libuše byla stará, nebo už to nechtěla dělat, tak prostě přišla nová Libuše a ta to zase vzala za ní. Jo, stejně tak je ta pověst o Šemíkovi, která se taky vztahuje k tomuto místu, má taky jako zajímavé souvislosti. Tady, když podle legendy měl Šemík tady skočit do vody, dneska by se rozplácil o tramvajovou trať, ale to tady nebyla, že jo? Tady dříve spadala ta skála přímo do Vltavy. Ta Vltava je tady nejhlubší, má 7 metrů, tedy že jo. A pak Šemík plaval s Horymírem, si možná pamatujete, proti proudu, až k takovému malému kostelíku, který je i vidět vlastně, jo, napravo od té loďky osvětlený. Je tam svítí takový kostelík. Jo, ty ostatní světla ho trošku přehluší. To je kostelík svatého Filipa a Jakuba a tam měl vylíst. Zanechal tam na skále otisk svého kopyta, který tam bude teďka vidět. A pak tím nejstrčnějším kopcem přes ty dívčí hrady kolem toho menhiru zvaného Isis utíkal potom dál podle pověstí až do nitra českého krasu, do Neumětel, kde potom zemřel. Ono se v reálu ukazuje, že to bylo přesně naopak, že tam v těch Neumětelích, respektive hned vedle, v místě zvaném Koně Prusy, to jsou ty slavné jeskyně, byla chovná stanice na ty posvátné Bělouše a jak víme, tak na všech z těch starých slovanských svatyních vždycky chovali posvátného Bělouše, z jeho chování potom věštili. Takže naopak spíše přivezli toho Šemíka sem, ale ti kronikáři nám některé ty pověsti otočili na 180 stupňů. To už je dneska poměrně dost důkazů, že ty staré pověsti české vlastně nemůže brát úplně doslova právě, protože některé věci maskují a některé věci byly jako trošku jinak. Ale toto místo je prostě krásné. Já to mám na Vyšehradě vůbec nejradši. Až sem přijdete někdy sami, klidně si tam přeleste. Nikdo nás nikdy nevyhodil. Jo, ani tady není žádná cedule, která bych zpozoroval. Normálně se na to tady takhle postupně přesloužičem. Jsem takový malý dělík. A v tom je ta energie nejsilnější, je to přímo energetický vír. Tam je dokonce velmi příjemné, když přijde třeba pár, jo? Když vezmete svého partnera nebo partnerku, tak můžete taky tam s tím zažít jako takové propojení. Další energetické propojovací místo, které se v minulosti hodně používalo v těch slovanských písmech, to jsou branické skály naproti, ale tam jsou dokonce dva body takovéhle, ale ty branické skály my dneska nevidíme, protože nejsou nasvícené, takže jsou ve tmě, ale za dne jsou si je nespletete, protože tam vidíte ten výlom, vlastně mají kus odtěžení, ale ta energetická místa naštěstí tím lomem nebyla zasažená. Takže tak. A já bych navrhoval, abychom naše procházení se Vyšehradem ukončili na té nejkrásnější vyhlídce, která je tady nahoře. Takže to znamená, že se vrátíme, takhle tam dojdeme do zhora a tam si řekneme ty poslední věci.